na stránkách proti proudu vyšel článek s názvem Podivná povodeň, odkud pak se tak z ničeho nic vzala. Pokusy manipulace s počasím už mají sto let. Byl i Kennedy dezolát a konspirátor. Osévání mraků byl jen začátek. Teď harp a lasery Odlidňování v praxi. Probudíme se? Nikola Bornová konstatuje, že šílené a zločinné manipulace s počasím, které z kategorie v uvozovkách konspirační teorie, už přeskočily do obhajoby vědy, zesilují už celé dekády. A pak nechápeme, proč tolik nemocí, Klimatických jevů i záhadně nečekaných povodní. Obklopuje nás omamná mediální mlha, oslepují nás křivá zrcadla a otupuje šílený koktejl chemikálií v jídle, lécích i životním prostředí. Jak roste agresivita lží a manipulací, tak roste nejen počet narkomanů a lidí v extrémně špatném psychickém stavu, ale i počet těch, kteří se probírají z konzumního a mediálního transu. Takhle zdraví nevypadá. Jsou to lidé, kteří v nějakou chvíli se zmateným výrazem zvednou zdánlivě čistý přírodní kámen, aby zjistili, že je z polystyrenu a pod ním je plechovka plná svíjejících se červů. Nadzvednou plechovku červů a pod ní najdou jarmulku. Zvednou jarmulku a najdou další klubko červů. S hrůzou staženými vnitřnostmi rozhrnou hromadu červů, a najdou pod nimi satanistické symboly. Obrazně řečeno, agresivita a psychopatičnost systému, ve kterém žijeme, rychle roste. Zdá se, že především západní civilizace se dostává do fáze autoregulus, kdy začne sama sebe hubit a hrozí jí vymření sebevražedné šílenství a dekadence narostly do neskutečné velikosti, ale současně tím také dostáváme takové bomby do obličeje, že to probouzí i cíleně otupované lidi. Děje se toho kolem nás tolik a je to tak propojené, že pokud to chcete ignorovat a zůstat v z babělého doubletinku. Poznámka proti proudu: je to dvojí myšlení, termín z Orvelova dystopického románu 1984. Pokračuji. Musíte vynakládat čím dál větší úsilí. Covidismus, genderismus, homosexualismus, Green Dealismus, válečné štváčství, řízená etnická nenávist, importovaný islamismus, masová migrace, dekadentní kultura, propagandistická věda, systémová pedofilie, monopolismus, ničení potravinové soběstačnosti. Náš svět rozhodně není zdravý. O co jim jde? V součástí moderní nemocné civilizace je i prapodivný projekt geoinženýrství, který se doslova pokouší poručit větru a dešti. A čím vyspělejší technologie máme, tím úspěšněji se daří ovlivňovat počasí a dokonce i klima na zemi, naší živitelce a matce. Pokusy s geoinženýrstvím probíhají už více než 100 let. A to naprosto nespochybitelně. Dokonce i v silně manipulativním mediálním mainstreamu se o tom lze lecos dozvědět. Spousta lidí, kteří se účastní projektů na ovlivňování počasí i klimatu, to možná i myslí dobře. Mají strach z globálního oteplování, které ale svou činností sami způsobují. Obávají se cizích mocností a jejich klimatických zbraní a tak Pak je tu samozřejmě velká skupina těch které zajímají jen obrovské peníze, jež se v geoinženýrských projektech točí, dostávají královské peníze a tak mlčí a užívají si privilegia. Další se do projektů dostanou tak nějak samozpádem a pak mají tak hrůzou stažené půlky z NDA, tedy dohody o mlčenlivosti, které museli podepsat, že také ani neceknou, aby nebyli za sebe vražděni. Nad naivkami, nenasytnými psychopaty i zbabělci je pak hlavní skupina vrcholných manažerů, kteří moc dobře vědí, co dělají a kteří peníze nepotřebují, protože si je sami tisknou. O co jde těmhle, už tak jasné není. Byl Kennedy dezolát a konspirátor? Každopádně výsledkem je, že v našem systému běží čím dál tím monstróznější projekty na kontrolu populace včetně takzvaného geoinženýrství. Dále se píše na protiproudu v tomto článku, že si níže můžete prohlédnout krátký seznam některých projektů na ovládání počasí, které probíhaly v minulosti. Je to jen malý vzorek, který je veřejně známý a i mainstream už musel přiznat, že něco takového existovalo, i když se podstatu experimentů obvykle snaží všemožně překroutit. Kolik dalších projektů běželo a běží v utajení, samozřejmě můžeme jen odhadovat o projektech na úpravu počasí, mimo jiné veřejně, mluvili i američtí prezidenti J. F. Kennedy a Lyndon B. Johnson už před 60 lety. Asi to byli také dezoláti a konspirační teoretici. Experiment Smoke Screen 1923 Rozprašování chloridu titaničného na snížení viditelnosti. Experimenty ve 30. letech sypání suchého ledu. Pevná forma CO2 na mraky pro vyvolání sněhových bouří. Projekt Cires 1946 až 1957 osévání hurikánů suchým ledem pro změnu jejich směru. Projekt Cumulus 1949 až 1952 Osévání mraků pro vyvolání prudkých dešťů Použitá směs neznámá, lze předpokládat jodit stříbrný nebo draselný. Projekt Skyfire 1953 až 1967. Výzkum vyvolání lesních požárů pomocí blesků, využíván jodit stříbrný, prezentováno jako výzkum v uvozovkách zabraňování lesních požárů. projekt Skywater 1961 až 1988 masivní osévání mraků pro zvýšení srážek v USA. Operation Range Hand 1961 až 1971 v době americké účasti ve Vietnamské válce extrémní osévání větnamských lesů herbicidy pro totální odlesnění používán byl především agent Orange, otrávili 4 miliony větnamců, dodnes se tam rodí příšerně deformované děti. Woodstock 1969 osévání mraků nad masivní akcí hypíků pro vyvolání dešťů. Projekt Storm Fury 1962 až 1983 Vysévání jodidu stříbrného do hurikánů pro jejich potenciální oslabení. Projekt Popeye 1966 až 1972 osévání monzunových mraků ve Větnamu pro vyvolání přívalových dešťů. Následné povodně zabily tisíce lidí. Tento seznam klidně přepošlete skeptikům, kteří následují vědu. Není to nic tajného a obvykle to má i článek na AstroTurfingové Wikipedii. Začáraná obloha. Nemotorné pokusy s oséváním mraků Jodidem Stříbrným běžely dokonce i v Československu v 70. letech. Můžete si najít výpovědi našich letců, kteří to tehdy dělali. Kvůli řízení srážek se dnes běžně a přiznaně osévají mraky například v Číně, na Blízkém východě a v řadě dalších zemí po celém světě. Žijeme tedy ve velmi schizofrenní době, kdy v desítkách zemí se víceméně normálně mluví o tom, že se osévají mraky a hned za hranicí se dělá, jako že tato technologie neexistuje nebo se nikdy nepoužívá. I u nás prokazatelně a stále intenzivněji probíhá rozprašování moderních aerosolů do atmosféry. Stačí občas kouknout na oblohu, a to především od října 2020. Ale Tupelos pořád roboticky opakují, že jsou to jen normální kondenzační čáry. Přestože tyhle čáry zůstávají jen za některými letadly, jsou viditelné hodiny postupně se roztáhnou přes celou oblohu a vytvoří šedivou poklici. Ale oséváním mraků byl jen začátek. Šílenci v armádě, vedení korporátu i skorumpovaní politici se do geoinženýrství zamilovali podobně jako do povinných vakcinací a tak začalo v 80. letech v USA i masivní rozprašování aerosolů do atmosféry kvůli stínění nebezpečného slunce. Stínění slunce, dimming, se tak postupně začalo používat i v dalších zemích, když je USA ovládlo. Podivné čáry na obloze, které tam zůstávají vyset celé hodiny, se tak objevují i nad Kanadou, Mexikem, většinou EU a řadou dalších zemí. Co nám sypou na hlavy? Když už se někde přeci jen veřejně mluví o stínění slunce, takzvaný dimming, pomocí různých aerosolů, Čistě teoreticky, zatímco v praxi už to dlouho dělají, tak se to obhajuje tím, že šedá poklice omezuje sluneční záření a tím oslabuje to děsivé oteplování. V historii přitom byla období teplejšího klimatu pro lidstvo i přírodu vždy obdobím pozitivním, zatímco období chladu obvykle vedly k vymírání. Mnozí neskorumpovaní vědci a výzkumníci naopak tvrdí, že dýming oblohy naopak oteplování způsobuje a to například tím, že přes den za určitých podmínek možná o 1-2 stupně teplotu sníží, ale ve skleníku omezí vyzáření tepla v noci a tak se ráno začne atmosféra ohřívat z už vyšší teploty a dostáváme se do nebezpečné smyčky přehrývání. Žádný vědecký konsenzus tu tedy ani náhodou neexistuje. Univerzální vědecká schoda se vyskytuje jen v říši pohádek neboli v mainstreamových médiích. Zatím známé a běžně používané látky v geoinženýrství, osevání mraků, suchý led, tuhé CO2, jodit stříbrný, jodit draselný, bromid stříbrný, chlorid sodný, což je běžná sůl. Zatemňování oblohy. Oxid hlinitý, kyselina sírová, částice bária, stroncia a manganu. Experimentální, dočasné, sulfit kademnatý, sulfit, zinečnatý, agent orange, jodit, olovnatý, uhelný, prach. Odkud se asi vzala naše podivná povodeň? K běžnému osévání mraků se později přidaly i modernější technologie pro ovládání atmosféry ze silných pozemních vysílačů. Například megavýkonný sovětský radar DUGA, ruský datel, prezentovaný jako výstražný systém, nebo známý americký HARP na Aljašce, prezentovaný jako systém na výzkum a vyvolání polární záře. Podobných vysílačů, jako je HARP, je dnes po světě mnohem více a mohou pracovat koordinovaně, čímž dokážou i s menší energií vyvolávat silné atmosférické změny po celé planetě. Jako perspektivní se jeví i využití silných laserů pozemních i satelitních. Pouze dodám, že slovo perspektivní je samozřejmě uvedeno v uvozovkách. A pokračuji. Co k tomu na závěr dodat? Držím palce všem lidem, které postihly aktuální, podivné, abnormálně vzniklé povodně. Nezapomeňte, Hlavní je ochránit si především zdraví svoje a svých blízkých. Domy a auta a sekačky na trávu jdou opravit nebo koupit nové. U zdraví už je to složitější. Díky všem, kteří právě teď pomáhají v postižených místech. Po záplavách se doufám všichni spojíme a pomůžeme těm, kteří jsou postiženi finančně, fyzicky i psychickou podporou, a to ideálně přes konkrétní malé sbírky nebo konkrétní pomoc, aby se na tom zas nenapakovali niací podvratáci a politická verbež. Takže to byl Článek, ještě jednou zopakuji, z 19.9.2024 na Protiproudu. Autorkou je Nikola Bornová.